Volby do Evropského parlamentu se blíží a většina průzkumů zatím předpovídá, že nejvíce mandátů získá hnutí ANO 2011. Jeho předseda Andrej Babiš na úterní tiskové konferenci mimo jiné prohlásil: Česká republika je na nejlepší cestě vrátit se na špičku světa. Česko ochráníme tvrdě a nekompromisně. Chci silné Česko. Ve studiu vítám jednoho z kandidátů hnutí ANO, Daniela Struže. Dobrý den. Dobrý den. Je Česká republika...